Dáme první téma. Andrew Tate. Ondřej. Ondřej. Bude on, je to fakt zajímavý týpek. Mně se to líbí z toho hlediska, že vlastně onek říkal, že má ty tři životy nebo něco takového. A řekl, že v prvním, tak co to říkal poprvé? Že je první, že se, ho budou snažit zrušit všude, jo, jako, že cancel. Pak, že jestli jim nevyjde to, aby ho zrušili, tak se ho pokusej zatknout. Za hovedine. Za píčovinu, něco ani našít, aby ho zavřeli. A třetí je to, že ho zabijou. A teďkom vlastně, to vlastně byl ten druhý jeho život, kdy ho teďko nedávno v tom Rumunsku to bylo, ho zatkli. Nejdřív to bylo jako, že by mohl být spojený s nějakým... S mafií. No, s nějakou mafií, nějaký... co to bylo? Human trafficking. Human trafficking, to je český. Pašování. No. To je jakoby, že human trafficking většinou... Import? Jakoby, že víš co, z jiných... Spíš si myslím, že import... Spíš to měli tak, že ho obvinili z toho, že víš, jak on měl ten webcam business, tak ho obvinili, někdo ho obvinil z toho, že prostě ty holky, co tam má, že je nějak unáší prostě z nějakých cizí zemí a pak je tam vězní, aby prostě mu natáčeli tyhle ty píčoviny. Oni ty allegations teďka ho nesebrali za human trafficking. To nebyla správná informace. Oni psali, to že jsou ty... human trafficking, pak vole zase... Pak nějaký kidnapping, tyhle no, nějaký oni, borky. Ale to jsou ty allegations právě z tohohle, kdy on údajně ty holky, který pro něho pracovali v tom webcam biznisu, tak on je neplatil. Což se pak počítá jako sexual slavery a takhle, podle nějakých legislativ, já nevím. A teď se z toho stalo to, že je to za že daně a že tax fraud a... No vidíš, snažej se pořád, proč se to pořád mění? No, protože, koukej, to je, a on hlavně, on to věděl, proto říkal to s těma třeba životama, to dává největší smysl, protože chápeš, jestli máš takovej status v tom Rumunsku, tak musíš někoho mít u fízlu. Jo, stoprosto. Musíš. A když víš, že proti tobě ten case stavěj, chápeš, musíš jít na nějakou veřejnou platformu a bejt. Hele, určitě se mě, já si myslím, předpokládám, že mě budou chtít v nadcházejících dnech sebrat. Takhle se berou a všichni to, jsou. On už to říkal dlouho, já jsem viděl nějakou kompilaci a to už jako před rokem, viděl jsem kompilaci toho, kde všude tohle to říká s těma třema životama a to bylo asi 30 minut, víš to. Damn. Že prostě všude na různých podcastech říkal a pak řekl, OK, jestli dojde na můj třetí život, vždycky zopakoval. I will never commit suicide. Yes. I'll never under any circumstances commit suicide. Takže jestli prostě chcípnu a řeknou, že... Tak je to sás. Jo. A řeknou, že jsem se zabil, tak jsem se nezabil. Není to pravda. Jo, je to... Protože tím se pojistíš vůči tomu, že jo, co Epstein, že jo, měl a takové, že jo. Tyhle ty pigs. Ale nevím, podle mě je to úplně geniální marketing se takhle pojistit. Jakoby... Hele, jestli je guilty, tak prostě by měl jít do vězení, ale jestli ho prostě pustí týpka, tak už prostě bude. Už ho pustili? Mají ho tam na 30 dní. Já myslím, pustili toho bráchu. Jo, Tristana. Bráchu pustili, ale jeho ještě ne. Jeho tam, můžou ho tam zadržovat maximálně, než nebudou mít jakoby reální důkazy, tak ho tam můžou zadržet 30 dní. Ty vole, jestli nic nenajdou, tak týpek bude mluvit. Týpek se vrátí jako legenda. Jo, týpek ještě jeho klad udělá a začne o tom mluvit a bude. Jaj, kámo, ale ono... chtěli jste mě nic a... No, ale, a pak, ale i kdyby... pak nastává třetí život. Bo. Já si myslím, že ale i kdyby ho zavřeli, tak se vrátí jako legenda. Kdyby ho zavřeli za non-violent crime, kdyby to nebyl ten human trafficking, kdyby to bylo za love, tak se vrátí prostě a bude úplně to samý. Protože chápeš, to samý takhle to mají všichni vlivní, jakoby tyhle ty jako mafie a takhle, že jo. Ty taky prostě sebrali vždycky na finance. Ještě ke všemu, když si vyděláváš peníze internationally. Jo, když ti to teče prostě z různých proudů, z různých... Jo, tak oni to snaží co nejvíc šmelit, že aby se of to... Of course. Ale tak oni právě, oni když je nemůžeš sebrat za... nějaký jakoby crimes, který si myslí, že spáchali, který jsou jako, víš, murders a takhle, tak jdeš po penězích, že jo? Protože je jasný, že ty peníze tam bude nějaká, tam bude něco nějaký, tam bude. Že...
Takže já si myslím, že i kdyby ho zavřeli právě za tu financial píčovinu, tak on bude. Oni, wow. Oni řekli, že jsem human trafficker. Jo, ale teďkon ta zábavnější část. Hmm. Den nebo dva dny předtím, než ho zatkli, tak udělal taký to, udělal, ne, nejdřív to byl vlastně tweet, kdy vlastně označil tam tu malou Grétu a začal vysvětlovat, víš co, že má tohleto auto a tamto auto a že to má takovýhle motor, že a emise. A emise jo, brutální, víš co, blablabla, byl, že co a že jestli chce, tak může dojet a on jí ukáže zbytek jeho, jeho luxusních aut. Hey, jo, jo. Ona ho označila zpátky. A prostě řekla, že ba, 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 a že ať jí napíše prostě e-mail na e-mail smalldickenergy.com ba, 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 zavináč, ba, ba. Zavináč getalife. Getalife.com. Prosím, okay. Já pak mám to, jo. Jo. A bylo taky vtipný, že pak o den pozdějiš, tak ho zatkli, to je jedna věc, OK, že ho zatkli, tomu se pak vyjádří Dave, teď nebudu brát. A o pár dní později, tak mu zabavili jeho auta. Všechny. A já to koukám a dělám. Co ty, co ty emise? Říká, já jsem byl, no, kávo, ne, jak, byl, jak flexil auta, a oni moje zabavili. No teď, teď je otázka. Zatkli ho kvůli Gretě nebo ne? No, to je velká tak. Otázka. Jako. Ne, děkuji. Jako kámo, myslím si, že Greta, kámo, myslím si, že Greta určitě ne, ale možná ty lidi, co stojí za Gretou, protože on pak ještě řekl jednu věc. Jakby v tom, na, jako odpověď na ten tweet udělal ještě video, podle kterého ho zatkli. Udělal video, kde prostě mluví o té Gretě, že ona je jenom, že je jenom prostě loutka, blablabla, zmanipulovaná, aby prostě její message ovládala prostě masy. Že ona je součástí Matrixu, tyhle si píčoviny. Tam začal říkat, furt mluví o tom Matrixu. Já to miluju. Jakoby, fuck the Matrix. Z toho má ty tři životy, že jo? A pak právě v tom videu, které byla jako odpověď na tu Grétu, tak tam mu přišla pizza a oni, ty policajti, viděli, že ta pizza, že ta krabice od té pizzy, že je to pizzeria, která je v Rumunsku, tak viděli, že je doma, že je v Rumunsku. Tak a hned potom vlastně byl ten raid. Kámo, ta Greta napsala, ať on jí napíše na e-mail smalldickenergy@getalife a pak ho sebrali. No. Get alive in jail. To je pičovina. Kámo, já věřím tomu, že Greta. Tohle mě je rich, kámo, Greta, kámo, teď je to malá holka nějaká, asi kolik je 17. Jakoby není zrovna. A je trošku retarded. Trošku? No. Jako, má to How dare you? Ne, ale viděli jste třeba, tohle je sice jako fakt, to je taková ta horší jako forma news o Tateovi, ale viděli jste teďka, já jsem kámo objevil tu holčinu, jmenuje se Just Pearly Things. Jo, víte, kdo to je? Jo, o tý jsem ale už mluvil. Kámo, až teďka jsem jí objevil. Já jí miluju. Jo. Kámo, ona je nejlepší a ona tam měla Tatea zrovna. Teďka. A vy jste to neviděli, ten podcast, jak tam má, byla tam Brittany Renner s ním? Jo, to jsem viděl. Kámo, seděl tam prostě Tate jako jediný týpek a pak okolo něho prostě třeba 6 ženských a ty tam na sebe úplně štěkali a on tam celou dobu seděl composed, úplně v chladu. Co je his point? Já jsem zjistil, proč já mám trošku odpor k tomu, co on říká. On, jeho pointa, on, tam jde o to, jak on to obaluje pro ženský. On teďka jak seděl na podcastu se ženskýma, no, tak to bylo něco úplně jiného, než to, jak on formuloval tu svoji message, když je třeba sám nebo s tím brákou. Yeah. Úplně něco jiného. On tam seděl a hlavně ty ženský tam vedle něho seděli a kousajnovali ho. Oni kejvali na to, co on říkal. Pak tam byla ta jedna ancí stará, kámo, ta je z nich úplně nejlepší, ta tam celou dobu říkala, že má pravdu a disila tam ty typky vedle něho. Jo, ta bába je dobrá. Kámo, ta bába je nejvíc. Ta bába je dobrá. Hned první věc, co řekla, bylo, já tady nejsem, abych si poslechla vaše píčoviny. A začala tam na ně sypat prostě, já byl, oh, I love you. I love you. Ale
A co tam teda říkali, nebo jako jaká on tam popisoval jako dynamiku právě mezi genderama a takhle. A mluvil primárně o tom, že chlapi chtějí, aby mu ta ženská, se kterou je, přinášela status ve společnosti. Aby prostě navyšovala jeho status. Aby jakoby ona činila to, že on vypadá dobře ve společnosti. No. Víš, jakoby, že prostě já nevím, on tam dával nějaký příklady specifický, když prostě přijde s felákama jako třeba domů, víš, a je prostě hej babe, přišli se mnou jakoby feláci a ona OK a udělá jim tam steak nebo co. Něco takového zmínil, víš. No. A říkal, že to je status. A takovýhle věci. Ale on tam ty myšlenky formuloval fakt nádherně. Fakt jako chytře, správný analogie. Ten problém je, že on tam pak vždycky dal nějakou wild píčovinu. A to si myslím, že je vždycky to, kdy ty ženský jakoby jsou fuck this, I'm out. Hele, on je hyperinteligentní člověk a i to, co často říká, si myslím, že je to i něco, co občas děláme my, že prostě mícháš, jako říkáš tu pravdu, ale podáváš to občas jako satiricky. Protože jakoby víš, že to nějaký lidi nasere a vlastně ho to baví, že to nasírá ty lidi. Ale kdy tím cílem je jakoby humor, že jo? Není to nic jako... Jo, jakoby je humor a lidi, který si z toho prostě, můžeš si z toho i něco vzít, víš co? Co je, myslím, valuable. A myslím si, že i problém je u Tata, nebo třeba občas i u nás, proč s náma třeba nějaký holky specificky mají problém, je, že prostě holky, hodně, teda nějaký holky, hodně holek, mají vnímání, že nevnímají jenom to, co říkáš, ale vnímají, jak to říkáš. Jo? Že i kdy, takže oni si nedokážou, nebo spíš nechtějí si vzít nějaký fakt, i když prostě to, co říkáš, je správný, ale jestli to, jakým způsobem si to řek, se jim nelíbí, tak to automaticky prostě pošlou do prdele a řeknou ti, že jsi úplnej čura. Že se nesoustředí na tu informaci jako takovou, ale na ten přednes. Jo, takže prostě proto si myslím, že je důležitý, když umíš dobře komunikovat, mluvit a což on právě si myslím, že ukázal na tomhle podcastu. Si uvědomit taky, pro koho směřuješ tu message a jak chceš, aby si tu message ty lidi vzali. Protože jinak budeš mluvit na týpky, jinak budeš mluvit na holky, protože oni obojí pohlaví si informace berou jinak. Jo, a víš co, to se pak může rozdělit úplně jako na cokoliv, víš co, že... Jo, ať už pohlaví, víš co, věk, vzdělání, to, jaký seš typ, jakou máš osobnost, jestli seš dominantnější, submisivní, blablabla, prostě nějaký lidi, všichni i my, co tady ve třech tady sedíme, tak ty informace, když jakoby něco ti někdo vysvětluje, tak může říct jednu větu a každý z nás ji pochopí prostě úplně jako nějakým jiným způsobem. Jo. Proto, víš co, samozřejmě zrovna mezi náma, když se doznáme, tak častokrát to nebude až tak rozdílný, ale pro mě třeba byl mega zajímavý take, když jsme točili jsme, že o Day With s RMákama a kecali jsme s Kubou a on právě vyvznes to, že když jsme začali být třeba i víc vidět na jejich akcích a tak podobně, takže že měl konverzaci s nějakýma holkama a že ty holky třeba byly hrozně, že třeba šly s tím, že nás jako neměly rády a pak nás viděli osobně a třeba fakt s náma normálně pokecali a byli, že ty byli, jsou všichni úplně v pohodě. Jo, a že on byl, že pak on si jako, a že od nějakých holek slyšel prostě to, že jsme hodně takový jako jednostranný a že třeba proti ženám a tak podobně, což absolutně není pravda. Jo. Že? A že on nejdřív, než nás jako aktivně trošku nějak víc sledoval, takže se nás prostě pustil a že byl jako, teď to není vůbec jako pravda, víš co. A pak jako říká, hele, možná třeba občas, jo, občas to jako vemou za hranu, jako na nás, jo, občas to třeba vemem za tu hranu, logicky, it's what we do, jako mě to baví. Gunpoint, pičo. Ale, že častokrát si spíš i on osobně myslí, že častokrát
většina těch holek, který to prostě jako urazí, tak jsou prostě potrefený husy. Tam jenom, víš, ale my máme... Ono to má i to, co jste říkali samozřejmě, že jako přemýšlej nad tím, komu, jak to řekneš, ale nezavděčíš se všem. To jo, ale, nikdy. Ale a tím, tam se u nás se v podstatě děje ten stejný fenomén jako u Tejta v tomhletom smyslu, kdy my předáváme informace, které se zdají, jakože jsou přínosný spíš pro kluky a jsou mířený spíš jako pro kluky, ale ve finále z těch informací by měly benefitovat vlastně asi vlastně nejvíc holky. Nejvíc holky, kdyby poslouchali ten, kdyby poslouchali fakt ten meaning a jako, jo, to... dejme tomu, v té nejlepší, jakoby v tom nejlepším případě, kdyby chápali kontext, chápali tu informaci a přijímali ji a byli by jo, kluci to vidějí takhle. A pak s tím pracovali. A já si myslím, že většina holek, který nás poslouchají, to tak má. Já si tak, ty, co nás aktivně jakoby poslouchají, jo, protože... pochopili, jak jako komunikujeme, jo, a že řekneme tu informaci a pak si z toho začneme vlastně dělat trochu prdel, jo, tak pochopili, že oh, jo, it's a joke. Jo, že prostě nejseš úplně magor, víš. Ne, jako... Ale to je přesně ono, když pak pochopíš, že je to humor, ale že... Ale pardon. Teďkon jsme se bavili o holkách. Když za mnou přijde týpek s nějakou takovouhle věcí... Počkej, tak, s čím? Že jsme hrozně proti ženám a teda. Are you gay? Tak jsem úplně na něj koukám a jsem jenom... Ty seš... They got you, ha. Tě přeprogramoval. A pak ještě... Jo, Matrix. A nebo začne říkat, no vy jste určitě, ty jste taký ty typy, který vy to pro nemáte žádnou ženskou, nebo tak, jo, nebo holky, neumíte mluvit s holkama, já jsem jenom, hey, if you don't shut the fuck up. Nebo taky to, vy jste taky úplně narcisové a píčoviny, blablabla. Já se přiznám, že jsem trošku narcis. Já tomu říkám zdravý sebevědomí. Myslím si, že to je možná první příznak narcismu. Yes, asi jsem podle. I'm just saying. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah.